Pavel Štěpán, šéf Dobružského kina a teď aktuálně hlavní organizátor Dobružské filmové klapky. Hezký den, pane Štěpáne. Dobrý den. Tak letos klapka tradiční akce, ale řekněme přeci jenom vzhledem k výročí trochu významnější než jindy. No tak po těch osmičkových loňských výročích ku podivu se zase nahromadili výročí další samozřejmě pro nás možná tady v Dobrušce jedno z nejvýznamnějších a to 250. narození národního buditele, spisovatele a hudebního skladatele Františka Vladislava Heka a na to navazující 50. výročí od natáčení slavného televizního seriálu FL Věk podle knihy Aloise Jiráska. Jakým způsobem se to výročí promítne do toho programu letošní filmové klapky? Ano, máme neuvěřitelné štěstí, že náš hlavní dramaturg, pan Tausik, sepsal scénář k dokumentům, který se jmenuje Pokračování příště. A tento dokument budeme zde promítat za přítomnosti mimo jiné i paní Evy Hoskové, která zde bude přítomna na besedu. A uh, vzpomene teda na natáčení seriálu, v něm stvárnila uh, postavu Marinky uh, Snížkové, která byla vlastně manželkou seriálovou manželkou Františka Ladislava Věka. Ten program je dvoudenní, pojďme si ho trochu přiblížit, pátek a sobotu. Uh, na co se mohou diváci těšit, pokud se rozhodnou přijít? Tak já bych to maličko popravil. Program je třídenní. Začínat budeme v pátek ve zdejším rodinném pivovaru, kde bude slavnostně otevřená výstava fotografií z pozůstalosti rodiny Wagnerových, kterou otevře osobně jeho dcera Lenka Wagnerová. Jsou to vlastně fotografie, které pořídil známý cestovatel a ředitel zoologické zahrady ve dvoře Králové ze svých cest po Africe. Následovat bude přesun do pivovarské restaurace, kde bude zřízené takové provizorní kino, i když je vybavené velice dobrou technikou. A tam známý náš cimermanolog a zakladatel divadla Jary Zimmermana pan Milon Čepelka, uvede divadelní hru Akt. To je taková již tradice u nás v Dobružce. Budeme potom pokračovat dokumentem, který byl natočen panem režisérem Ivo Pavelekem, Sen Safari, kde budou moci, jak si diváci, zhlédnout osud pana inženýra Josefa Wagnera a ten dokument vznikal dlouhých sedm let, protože mu zase nebylo ze všech stran přáno, aby byl natočen. Čím si vysvětlujete to, že se vám, anebo čím to je, že se vám daří do Dobrušky dostat taková jména a vytvořit tak uh, atraktivní program, který si troufnu tvrdit, může Dobrušské filmové klapce závidět celá republika? No, myslím si, že jednak, nebo doufám, že už to získává určitou tradici, určitý zvuk mezi těmi uh, lidmi, kteří se o film, o český film a kolem něhož se to točí, uh, zajímají a samozřejmě um, nebudeme zastírat, za že máme tu velikou dramaturgickou pomoc právě zmíněného pana Tausiga, který prostě se celý život s touto tematikou zaobírá a jsme rádi, že nám tady v dobrušce je nápomocen právě při organizaci té filmové klapky, která je už letos čtvrtá. pojďme zopakovat ten termín, kdy bude dobrušská filmová klapka a kde se dají sehnat vstupenky pokud by chtěli přijít nejenom lidé z Dobrušky, ale i třeba ze širokého okolí? Tak klapka začíná, jak jsme řekli, 13. září v rodinném pivovaru v Dobrušce. Bude pokračovat hlavním programem 14. v sobotu, tady zde na hlavním sále Kina 70 a bude končit 15. září v tomto zařízení na malém sále vedle, kde bude pan Hypius promítat dobové filmy, ale ještě z klasických filmových pásů. Pan Tausik to nazval cívkování. Říká Pavel Štěpán, šéf doborského kina. Díky za rozhovor. Děkuji.